GTčko chystá na 9. března v MFC další dva jedinečné kousky. Nejprve vystoupí s divadelní groteskou Davida Drábka Švédský stůl aneb Abyste nežrali hrdiny, ze které patos stříká až do třetí řady. Lahůdky ze Švédského stolu se pomalu smiřují s tím, že jejich cesta končí v ústech kritiků umění, ale i v jejich posledních chvílích života existuje prostor pro lásku, boj, přátelství. Pokrmy mají stále spoustu času na to, aby se staly něčím neobyčejným. Tragikomedie o nenaplněných životech. V hlavních rolích uvidíte galantního rytíře Jednohubku, Trendy Laskonku, esoterickou čokoládovou špičku, zamilovanou šunkovou rolku, cynického uzeného lososa, punkový tatarák a hipsterské tofu s avokádem. V druhé části večera vás čeká pohybové představení At the Moment v okamžiku, autorské představení Adély Hromádkové a Anny Sýkorové. Jak rychle se život dokáže změnit? At the moment. Jak rychle se můžeme zamilovat? At the moment. Jak rychle se můžeme ocitnout v životním boji? At the moment. A jak rychle můžeme prohrát? Vstupné bude 80 korun, doba trvání 60 až 40 minut a začátek 9. března v 18 hodin v multifunkčním centru.